Vítejte na mém kanále, jmenuji se Jarka, jsem portrétní fotografka a po další odmlce tu pro vás mám dneska nové video. Začneme trošku zlehka a ukážu vám pár různých modelů, které mám připravené v ateliéru pro klientky na focení. Nejdřív bych asi měla vysvětlit to, proč vůbec takovouhle zásobu oblečení mám. Je to z toho důvodu, že to, co nabízím klientům a klientkám na focení, tak se jmenuje módní portrét. A mým cílem na těchto focení je to, abych klientkám ukázala, jak skvěle můžou na fotkách vypadat. Toho dosahuji, ať už třeba líčením, pohozováním, dobrým světlem. A nedílnou součástí toho focení je i to, že jim doporučím vhodné oblečení, popřípadě jim nějaké poskytnu, aby fotky vypadaly lépe než jenom to, když vás třeba vyfotí kamarádka rychle mobilem. Jak vidíte, tak tady mám docela zásobičku a dneska bych vám chtěla ukázat hlavně sukně a šaty. Jinak těch se snažím mít v ateliéru co nejvíc, hlavně sukní, protože se úplně nejsnáze ze všeho kombinují s dalšími svršky a navíc pasují více typům postavy. Naopak, když byste měli třeba upnuté šaty z nepružných materiálů, tak tam se těžko budete trefovat do různých velikostí. Když to s těmi sukněmi, pojmete širší škálu typů postav. Já si myslím, že můžeme rovnou začít. Tohle je můj nejstarší přírůstek, sukně, se kterou jsem v podstatě si začínala budovat svůj šatník a už jste ji určitě viděli na více různých fotkách. Vypadá skvěle téměř se vším. Pokud chcete něco ležérního, můžete ji nakombinovat s bílým tričkem. Pokud naopak chcete něco, co bude působit víc večerně, tak třeba s černým topem, s volnými rameny. Fotila jsem ji třeba, že klientka měla na hlavě klobouk černý s velkou krempou. A to zase to vypadalo tajemnic. A vypadá moc hezky, když se tak jakože rozevleje. Člověk, klientka se může kouknout přes rameno, usmát se, v sedě vypadá krásně. A výhodou téhle sukně je, že má i vysoký pas, díky čemuž je vhodná i na těhotenské focení, protože hezky obejme bříško. Tak, jako další, tahle je nová. Tu jsem vytvářela během karantény, když jsem nemohla fotit, tak jsem začala šít. A zase je to taková krásně nadýchaná tylovka. Je z jemňoučkého světle modrého tylu, který působí, vypadá, na mě to vždycky působí, jak kdybych měla obláček na sobě. Krásně se může rozevlát, má zase takhle volné zapínání, takže sedne více různým velikostem. Tahle sukně oproti té druhé má dlouhou světlomodrou spodničku a tuhle sukni zase v podstatě můžete nakombinovat s bílým tričkem, s tílkem na ramínko. Myslím si, že bude krásná, když bychom se vydali na nějaké venkovní focení, třeba na Staré Město nebo k divadlu, všude tam, kde je taková světlá, čistá architektura, k tomu tuhle sukni, tělové lodičky a máme fotky, na které bude jedna radost se podívat. Další přírůstek je tahle sukně. S kytičkami, zase kolová, s počívkou. Tahle sukně si myslím, že není až tak univerzální, že co se týče toho, že by sedla úplně ke každému konceptu focení, ale krásně dlouhá, úžasně se točí a myslím si, že pokud by někdo chtěl víc do jara, což teď teda není moc aktuální, ale jarnější focení, tak bude vypadat zase skvěle. A úplně nepřekonatelná bude natočící se fotky, protože je to plná kolová sukně a ty si otočení říkají. Tak, teďko tady máme pár kratších suknek. Tuhle s tu úžasnou s flitrama, to jsem získala nedávno. Všimněte si, že tahle je oproti těm sukním, co jsem ukazovala teďko, hodně krátká. A já si myslím, že k ní budou krásný, trošku jakoby párty laděný svršky, takže třeba černý trička, tílka na ramínkách, něco třeba do hněda trošku, k tomu navlněný vlasy, větší náušnice, červená rtěnka, boty na jehlách. A myslím si, že to taky bude úžasný look, který na fotkách bude vypadat úplně skvěle. Pak tady mám
jednu trošku experimentální sukni. To jsem dostala sukni od jedné klientky, která si ji koupila na focení a pak už říkala, že ji na nic nevyužije. A byla to původně takováhle černá nabíraná sukně, poloprůhledná, ale protože já už mám tu černou tylovou sukni, tak jsem si říkala, chtělo by to trošku něčím ozvláštním. A tak jsem si na pár večerů našla práci, že jsem k té sukni našila takovýhle nádherný květy. A na fotkách to vypadá úplně úžasně, protože ta fotka, ta sukně je krásně do áčka a ty květy tam jsou vidět, takže to vytváří strukturu na té sukni a skvěle to ozvláštní v podstatě jakýkoliv obyčejný top. Skvělý to je s černýma lodičkama, vlasy třeba navlnit nebo do drdolu a co by mohlo být taky moc hezký, tak podobné květy, jako jsou na té sukni, tak dát do vlasů a tím vytvořit nádherný romantický vzhled. Pak tady mám tyhle ty nádherný večerní šaty. Jsou s kamínkama na vršku, s dlouhou, s plývavou sukní až na zem. No a to je s tímhle s tím, až tam opravdu nachotit něco na památku, aby si to ta klientka užila, aby pak ty fotky ráda se v ní koukala i za 10, za 15 let. Vidím k tomu, protože mají hezky volná ramena a hruď, tak bych k tomu jenom vyčesala vlasy do drdolu, nějaký delší zpívavý náušnice a myslím si, že o skvělý výsledek je postarám. No a pak bych vám ještě ukázala poslední dvě věci, na kterých zrovna teď pracuji, abyste věděli, na co se můžete těšit do budoucna. Tím prvním jsou tyhle ty zelené šaty, ty už jste mohli vidět na několika různých foceních a z toho důvodu jsem se rozhodla, že abych nefotila furt v jednom a tom samém, tak jim ustříhnu ten vršek a udělám z toho taky sukni, která bude dlouhá, krásně nabíraná a zase tomu vdechnu nový život a tím pádem ty fotky zase budou víc různorodé. Potom se to k tomu bude skvěle hodit jakýkoliv trošku víc večerní vršek nebo naopak něco úplně jednoduchého, jako moje neustále zmiňované bílé tričko. A na závěr tady mám jenom takovou malou ukázku toho, na čem jsem pracovala včera večer. Je to rozdělaná sukně z pudrově růžového tylu. Akorát doufala jsem, že při natáčení tohoto videa už ji budu mít hotovou. Jenomže nehledě na to, kolik takových sukní už jsem udělala, tak vždycky, úplně vždycky podcením množství toho, kolik je třeba toho tylu na to, aby ta sukně vypadala opravdu bohatě a nadýchaně. Takže si musím udělat výlet do obchodu s látkami, modlit se, že přesně tenhle ten tyl v téhle tuhosti se mi povede sehnat a pak to došít. No a to je ode mě pro dnešek všechno. Jak jsem říkala, máme tu dneska něco jednoduchého na rozehřátí. Dejte mi do komentářů vědět, jak se vám video líbilo. Pokud máte jakýkoliv otázky ohledně focení, napište mi zase dolů do komentářů. Pokud byste se chtěli objednat na focení módního portrétu, neváhejte mi taky napsat. Můžete mě dál sledovat na Instagramu a na Facebooku. A to je všechno. Já vám moc děkuji za sledování a mějte se krásně.